šaty podle poslední módy, taneční krátce a krásné tváře. To vše bylo součástí soutěže o Miss Kolínska. Z 10 finalistek vyhrála soutěž krásy studentka Kolínského gymnázia Stanislava Míčová. Tak já jsem velice překvapená a jsem spokojená. Ještě teď mi buší srdce a moc všem děkuju. Posuzování nebylo snadné. Kromě odpovídání na záludné otázky museli dívky předvést svůj talent v individuální volné disciplíně. Jakou volnou disciplínu si předváděla? Tak já jsem předváděla orientální tance z činělky a připravila mě tanečnice Gina. O přízeň poroty i diváků se mohly dívky ucházet v Městském divadle Kolín. Nikola Jenovská, televize Kolín.